Psaní knihy je vlastně taková práce pro solitéra a já jsem vás vždycky z vás měla dojem z obrazovky, že jste spíše dialogický typ, že máte rád někoho k sobě. Jak se vám líbila práce na knižce? To vám vlastně musím vysvětlit, jak k tomu došlo. Máte pravdu, že není to můj obor, já nejsem žádný literát, ale letos v létě, tedy léto 2018, mně vyšlo tak, že jsem měl vlastně na začátku června, jsem udělal poslední práci, poslední díl všechny párty a další až koncem srpna. Přede mnou byly tři měsíce volna. A já jsem najednou začal přemýšlet, jak já s tím volným naložím, protože žádnou práci plánovanou, já nejsem ten typ, co by ryl zahrádku a hmm. tak, tak jsem si řekl, dělej něco v prázdninách, co tě baví, tak jsem začal psát. Vůbec tam nebyl záměr napsat knížku. Prostě psát, víte co, tu hlavu zaměstnávat, hmm. aby ten mozek neuvadl. To byla vlastně terapie taková. No a pak jako jsem napsal jednu, druhou, třetí nejrůznější témata. A když jsem asi tak měl sedm, osm takových větonků, tak jsem si říkal, třeba by to někoho mohlo zajímat. A oslovil jsem nakladatelství a ty řekli ano, pošlete nám něco. A ujali se toho a takhle ta knížka vznikla vlastně neplánovaně. Mm -hmm. Vy jste pro čtenáře, jak už jste naznačil, připravil různorodá témata od Shakespearea přes sváteční řidiče, neschopnost dávat uplatky, která mě velmi bavila. Ano. Ono to připomíná žánr některých dobrých blogerů. Nenapadlo vás založit si blog a mít vlastně trvalou platformu komunikace s čtenářem? Víte, bavíte se teďka s naprosto počítačovým analfabetem. Já jsem schopný ty nejnutnější věci, dokážu přečíst e-mail a odeslat e-mail, ale jinak jako, to je, mě to je cizí. Jako, a já se víceméně přes rok ani necítím potřebu nějak vyjadřovat k něčemu. To blogeři dělají aktuální věc. To není moje potřeba. Já jsem tady vyloženě chtěl zaměstnat mozek v létě, kdy normálně před sebou ten mozek žádnou práci neměl. Takže v běžném roce nemám tu touhu se k něčemu vyjadřovat. Nevím, jak to bude příští léta, uvidím. <laughs> Uvidí i čtenáři, doufejme. Uh, napadlo vás, že byste zkusil i jiný žánr, třeba román? To bych určitě nedokázal. Já jsem dokonce ani nikdy neměl žádnou ambici, protože vím, že nemám tu schopnost. Psal jsem nejrůznější scénáře, ale spíš scénky, mm. tak 15-20 minutový, ale ten oblouk, prostě, že bych napsal třeba scénář hranému filmu, to jsem věděl, že není, není v mých silách, že bych to prostě nedokázal. Jsem spíš roztěkaný, jako, takže scénku máte za nějakou dobu hotovou a má to začátek a konec a prostředek, ale udržet prostě nějakou dějovou linku, to bych nedokázal. Čili ani bych nedokázal napsat knihu a nejsem si jistý, že by mě to bavilo. Takhle mm -hmm. sednete, uděláte si kafe a prostě napíšete čtyřstránkový nějaký nebo glosu, úvahu a je to uzavřený spíš jsem na povaha takováhle. Mm -hmm. Na těch textech je hodně vidět, že vás to opravdu bavilo. Ano. Potom to baví i toho čtenáře. Závěr tohoto rozhovoru bychom mohli vytvořit otázkou, jestli teda bude druhý díl, jestli je aspoň malinká šance, že znovu léto strávíte dialogem se čtenářem vlastně. Podívejte se, léto je ještě daleko, čili já vlastně takhle dlouhodobě nikdy neplánuju. Nicméně nakladatelství mě, mě oslovilo, protože toto nakladatelství, a proto já jsem se obrátil na toto nakladatelství, protože před 6-7 lety toto nakladatelství vydalo mojí autobiografii, kterou jsem tehdy napsal, ta se jmenuje Bavič. A já jsem to považoval za uzavřenou záležitost a nejspíš na základě jak jaksi zájmu čtenářů o tuhletu, Tuhle tu novou knížečku, tak mě oslovili, jestli bych ještě nějakým způsobem, jestli bych reedici mm -hmm. té autobiografie baví, že bych chtěli, a jestli bych si vzpomněl ještě na něco jiného, co v té autobiografii není, doplnil to o něco. Takže určitě jsem jim to slíbil a budu se věnovat tomu, jestli o prázdninách budu mít nějaký nápady, tak vzhledem k tomu, jak správně říkáte, že mě to bavilo, tak možná něco takového se píšu, ale zatím to neplánuju. Já vám moc děkuji za tento kratičký rozhovor a přeju vám i knížce, ať se vám moc dobře daří. Děkuji. Děkuji.